Slavnostní zahájení letních paralympijských her proběhne v Paříži 28. srpna. Jak se připravují čeští sportovci a jaká mají očekávání? Víc za chvíli v tématu dne. V rámci sportovního superroku už také vrcholí systém kvalifikací na paralympijské hry, které proběhnou ve Francii od 28. srpna do 8. září. Českým paraatletům se podařil meeting Grand Prix v Marrakeši, ze kterého si odvezli 20 umístění na stupních vítězů. Na nedávném mistrovství světa v Japonsku zase třeba Ondřej Bartošek vytvořil nový národní rekord v běhu na 100 metrů. Hosty sportovních zpráv budou Tereza Jakšová, česká sprinterka, která v kategorii T4 v roce 2018 získala na mistrovství Evropy stříbro a bronz. Společně s ní přijde vrhač Aleš Kysý, který je už pětinásobným paralympionikem a na hrách v Tokiu vybojoval bronzovou medaili. Jak probíhá sezona a co ještě paraatleti stihnou před hrami v Paříži, dozvíte se v rozhovoru ve sportovních zprávách. A Tereza Jakšová a Aleš Kysý už se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co se týče paralympiády, tak to máte každý jinak, tak já nejprve začnu u Aleše, který jede na svou šestou paralympiádu. Jak se hry vlastně za tu dobu změnily od vašeho debutu? Obrovsky. Hry se změnily obrovsky. Já jsem byl poprvé vlastně v roce 2004 v Řecku v Aténách a za tu dobu to šlo tak obrovským způsobem kupředu. A musím říct, že jsou paralympiáda od paralympiády mnohem lepší. A já se těším teďka na Paříž, takže věřím, že Paříž bude úplná topka toho, co jsem zatím zažil. A v čem se to posunulo? V mnoha věcech, ať už to je zázemí, ať už to je kvalita samozřejmě sportovců a dalších lidí okolo, tak i to, že je tam o nás postaráno v podstatě na maximální úrovni. A samozřejmě i ten zahajovací a závěrečný ceremoniál je také vlastně paralympiáda od paralympiády mnohem kvalitnější a lepší. Tereza se zúčastnila paralympijských her v Tokiu. Jak je to ale teď? Paříží. Teď je to z Paříží. Řekla bych, že jsem na čekačce. Čekáme vlastně, kolik míst dostane Česká republika a kolik sportovců tam za atletiku budeme moc vyslat, což vlastně budeme vidět až na konci června. Ale vy jste to měla nějak podobně, jestli se nepletu, i předtím. Jo, je to stejný příběh vlastně jako nominace do Tokia. Taky to bylo na poslední chvíli, takže uvidíme, jestli se to bude takhle opakovat nebo ne. Ale jak to tedy pak má sportovec s tréninkem, když se to vlastně dozvíte až za měsíc? Vlastně trénujeme úplně stejně, jako kdybych jela, i kdyby se to náhodou třeba nepovedlo, ale trénujeme, vlastně připravujeme se na to. Vy jste získal bronzovou medaili na posledních paralympijských hrách. Jaká jsou očekávání teď? Získal jsem na posledních paralympijských hrách bronzovou medaili, to je pravda. Teďka ta očekávání, samozřejmě bylo by krásné to potvrdit, nebo dokonce ten výkon zlepšit. Ale přiznám se, pro mě bude výkon nebo úspěch to, když si zlepším svůj osobní výkon. A co se týče medaile, tak ty předpoklady bohužel už nejsou tak kvalitní nebo dobré, protože přibyli nám to noví sportovci, kterým máme obrovské problémy se vyrovnat. A kdo je takový největší rival váš? Nebo největší rivalové? Největší rivalové máme tam v podstatě nový sportovce. Jeden je z Ukrajiny, dva jsou Iráčani a je tam teďka jeden nebo dva z Gruzie a to jsou bohužel handicapy, kteří jsou mnohem lepší, než jsme my u nás v naší skupině a je to těžké pro nás. No a ten váš sport se vlastně dá kvantifikovat, tak s jakým výkonem byste byl spokojen? Jste říkal, zlepšit si ten rekord. Rozumím, já mám osobní výkon 8,35 metrů, 8,35 a rád bych se posunul. A ten výkon překonal, mým snem a přáním je pohybovat se kolem 8,50. Má Tereza nějaký třeba časový limit, ke kterému se chce blížit nebo ho dokonce i překonat? Určitě mám svoje cíle, jsou to samozřejmě, je to cíl každého sportovce, je to osobní rekord, takže bych se chtěla dostat pod ty svoje osobní rekordy, jak na 200, tak 100 metrů. No a když bychom to tady měli kvantifikovat, tak na 200 metrů je to pod 26,21 a na 100 metrů je to pod 12,60. Jaké byly vlastně ty vaše paralympijské hry v Tokiu? Ono to bylo trochu jinak kvůli covidu, ale zase pro vás samozřejmě sladké tím, že jste se tam probojovala. Bylo to vlastně pro mě naprosto neskutečný zážitek. Tím, že to bylo vlastně moje poprvé, tak jsem si to užívala všechno, i když to bylo vlastně pod zavřenou střechou, když to řeknu takhle. Takže doufám, že si zažiju atmosféru v Paříži s divákama a budu to moc porovnat. Jaké bylo mistrovství světa v Japonsku?
Mistrovství světa v Japonsku bylo super, bylo to velmi kvalitně uspořádáno, sešlo se nás tam spoustu, konkurence byla opravdu veliká a celkově ty závody byly povedený. My se ještě podíváme na projekt České paraligy. Čeští paraatleti mohou totiž letos poprvé soutěžit v domácí lize. No a už mají i za sebou úvodní kolo, které hostilo Nové Město nad Metují. Letošní ročník paraatletické ligy, která navazuje na předchozí 25-letou tradici českého poháru, čítá celkem 5 kol. Ta myšlenka vzešla z potřeby nějaký sjednotit to prostředí. My jsme tady měli 2-3 druhy závodů a žádný z nich se netvářil jako jednotná česká liga. Já sám jsem to zažil před 20 lety, když tady byl český pohár, který nějakým způsobem pomocí právě výsledků a bodového systému tu ligu sjednotil. A v tuhle chvíli jsme to nepociťovali. Takže to byla hlavní myšlenka pro sjednocení prostředí těma závodama. My to máme jako dobrou zkušenost s atletikou nepostižených a teďka se vlastně v těch přípravách vracíme zpátky. Asi 20 let jsme tu zahajovali v podstatě ty mezinárodní a národní závody paraatletů v 90. letech, už koncem 80. Takže jsme oprašovali pravidla, konexe, ověřovali jsme si, co a jak v těch sektorech, jak se pravidla změnila. Takže myslím, že je to připravený dobře a jsme velmi rádi, že je tak ze strany závodníků a oddílů jako takový zájem. Prvního ročníku se zúčastnili špičkoví handicapovaní sportovci. Dorazila bronzová medailistka z paralympijských her z Tokia ve vrhu koulí Eva Berná nebo sprinterka Tereza Jakšová. My jsme nadšení, že je tady 80 přihlášek ze spousty oddílů a v těch oddílech, jako jsou Vinohrady, jako je Vítkovice, jako je Nový Město nad Metují a řada dalších, tak se ukazuje, že jsou konečně paraatleti registrovaní už i pod oddíly nepostižených. Mají stejné trenéry, stejné funkcionáře, tak to je přesně ta symbioza, sport je jenom jeden. Nejvýraznější stopu v Novém Městě nad Metují zanechal 43-letý Aleš Kysý. Bronzový medailista z paralympijských her z roku 2020 vyhrál kromě vrhu koulí i vodu oštěpem. Jeho nejlepší pokus měřil 16 metrů a 13 centimetrů. Aleš, ten, jak sám o sobě říká, tak ten v podstatě bydlí v posilovně v Trutnově, kde bydlí. Takže tam, když mu volám, tak neustále cinká nějaký železo a je v první přípravě to vyladit na paralympiádu do Paříže. Je to pravda, bydlíte v posilovně? už v podstatě skoro, jo. No. Jsem tam, dalo by se říct, skoro dennodenně. Samozřejmě je to část mýho denního cyklu, protože mám práci a další věci, takže já pokud se najde trochu volného času, tak jsme s trenérem tam a snažíme se dohnat ještě, co se dá před tou paralympiádou. No, my jsme se vlastně v souvislosti s tou paralympiádou bavili o nějakém posouvání se dál a vlastně ta Česká paraatletická liga, to by mělo být taky určité posunutí dál. V čem? Jak to vlastně navazuje na nějaké ty předchozí závody, co probíhaly na našem území? Tak Česká paraatletická liga jako taková je v podstatě nový produkt, který vznikl pod taktovkou Českého paralympijského výboru. A je to v podstatě nová ligová soutěž, která tady vznikla v České republice, protože v předchozích letech tady byl, jak bylo změněno v reportáži, český pohár, nebo vlastně český pohár. A pak na základě toho ještě vznikl tady zhruba 3 roky zpátky vlastně Paramoravia Cup. Jo? Tyhle ty soutěže ty fungovaly, ale nebylo to nic, co bylo pod vlastně vedením Českého paralympijského výboru, který se rozhodl to tady sjednotit, dát to pod sebe a vlastně teďka jsme měli první ročník tohohle českého paraatletického meetingu, vlastně bylo první kolo na Městě nad Metují. Tady to, co přinesla ta Česká paraatletická liga vám, jak probíhaly ty vaše závody? Tak určitě počasí by mohlo být lepší, to nevyšlo, ale mně tenhle projekt vlastně přijde super, protože to jsou možnosti, tyhle závody jsou sankcionované, takže veškeré časy se propisují do světových tabulek, veškeré rekordy jsou platné, takže je to další možnost, jak vlastně splnit limity, posouvat se v žebříčku a vlastně můžeme zůstat tady v České republice. To jsou vaše možnosti závodit, ale vy trénujete v běžném atletickém klubu, s kým a jak? Vlastně trénuju v Hostivaři, běhám za Slávy, takže vlastně máme svoji tréninkovou skupinu, je nás cca 10 až 15, jak se sejdeme a vlastně trénujeme takhle společně, účastním se klasických závodů pod Českým atletickým svazem. Já jsem viděla kampaň Stejní, ale jiní, která má za úkol vlastně říct, že parasportovci jsou sportovci jako každý jiný. V čem jsou stejní, ale v čem třeba to vy máte jinak?
Určitě je to stejný v té dřině, kterou do toho vlastně dáváme. A co máme jinak, určitě tréninkem třeba trávíme méně času, chodíme třeba do práce, ale ten výsledek v podstatě stejný, ta láska ke sportu je stejná. Ale že je všechno stejné. My jsme se trochu předtím bavili, že když máte možnost jezdit po světě a porovnávat, třeba jak se dívají ve světě na sport handicapovaných, tak jak je to u nás? Tak ve světě se na sport handicapovaných dívají úplně jinak, než se dívají u nás v České republice. V zahraničí v podstatě jsou sportovci, handicapovaní sportovci na stejné, možná kolikrát i lepší, vyšší úrovni, než jsou zdraví sportovci. U nás je to bohužel zatím naopak. U nás je to dost v plenkách. Já věřím, že samozřejmě se to zlepšuje a zlepšuje se to, je to pravda, ale furt se máme ještě opravdu hodně co učit, aby jsme byli na takové úrovni, jako je třeba to zahraničí. Já si myslím, že jedna věc je tam i třeba konkurence a napadlo mě téma třeba rekrutování nových atletů, nových sportovců. Jakým způsobem to probíhá u nás? Třeba já mám hodně zkušeností z parahokeje, tam je hodně handicapovaných sportovců třeba z armády. A tam probíhají cílená vlastně náborová nějaká cvičení náborové, prostě návštěvy. Jak je to třeba v České republice? Mm-hmm. V podstatě donedávna, teď vezmu, já nevím, 3-4 roky zpátky, tady nic takového neprobíhalo. Samozřejmě, že díky tomu, že máme tady nové vedení Českého paralympijského výboru, tak oni pod jejich křídly vznikl projekt, který se jmenuje, teď bych vám lhal, je to Pararestart. Pararestart, přesně tak. A je to vlastně skupina sportovců napříč různými sporty, kteří objíždějí, ať už to jsou různé školy nebo rehabilitační ústavy a snaží se tam, řekněme, rekrutovat nebo ukazovat ty sporty těch handicapovaných. A vím, že se jim už podařilo i pár nových sportovců získat do některých sportů. Jo, což za mě je naprosto úžasná věc a já věřím, že díky tomuhle se nám podaří ty naše už tak malé základny sportovců v České republice postupem času rozšířit, ale je to bohužel běh na dlouhou trať. Třeba k tomu pomůže i náš rozhovor. Děkuji vám za váš čas. Přeji vám, ať se vám daří na paralympiádě a Tereza, ať se na ní probojuje. Děkujeme. Díky, na shledanou. To byly polední sportovní zprávy. Mějte se krásně a na shledanou.